vítejte u této videa, dneska to už je moje druhý video. A na začátku videa bych vám chtěla poděkovat, teď už to mám nějak 7 odběratel a za lajky, vážně z toho vážím a můžu vám jenom prozradit, že za 20 lajků, za 20 odběratelů bude speciál, neřeknu vám jaký, a za 50 bude veliká soutěž. A ano, jsem venku, ale my dneska máme zabíjačku prasete a dělám jako trenice a tak, a mě napadlo, že to můžu natočit venku, že už je jako ten podzim a jako, že by to bylo hezký a jako taková fall edition nebo něco takového. A bude to tag, jedno slovo, opět tag, a napsala jsem vám to do infoboxu. A je to tag, jedno slovo, a kdo by nevěděl, v čem to spočívá, tak to spočívá v tom, že vy tady máte otázky, mám to zase rozepsané v papírkách, no musíte tady odpovědět jenom jedním slovem. A pokud to nechápete, tak se koukejte dál, protože to určitě pochopíte. Jednička, tvoje vlasy. Dlouho hnědé, ne tak hnědé. Dvojka, oblíbená věc. YouTube. Trojka, sen z minulé noci, žádný. Čtyřka, oblíbený pití. Cola, Fanta, Sprite. Pětka, vysněné auto. Já nevím. Nevím. Šestka, místnost, ve které se nacházíš. Jako místnost to zrovna není, ale tak jako venkov. Nečekaně. Sedmička, tvůj strach. Pavouci. Osmička, co bys chtěla být za 10 let? Všichni řekli šťastná v tom tagu, tak já řeknu něco jiného. Fotografka, já bych chtěla být strašně fotografka. Nevím proč, ale mě fakt baví jako fotit. Devítka, s kým si trávila včerejší večer? S rodinou? Desítka, co nejsi? Ryba. Nečekaně. Jedenáctka, poslední, co jsi dělala? Natáčela? 12, co máš na sobě? Nečekaně zase. Oblečení. 13, tvoje oblíbená knížka. Já knížky nečtu, takže pro mě žádná. 14, poslední, co jsi jedla? Štrůdle. Kdo by mě neslyšel, tak je to štrůdle. Jablkovej. Takže štrůdl od babičky. 15, tvůj život. Úžasný. 16, tvoje nálada. Dobrá. 17, tvé léto. Já jsem si ho takový nepředstavovala. Já jsem myslela, že bude větší teplo, takže nepředstavovala. Asi. Tak, 18, kdy ses naposledy smála? Teď. Nečekaně. Furt říkám nečekaně, protože je to vážně nečekaně. 19, nejoblíbenější víkendová činnost? Coaching. Tadadadam. Já coaching nemám. 20, tvůj počítač. Dell. Jako značka Dell. 21, pivo. Mladá. 22, zima. Miluju. 23, dovolená. Nebyla, protože ten rok jsme neměli dovolenou. Jako jsme někam nejeli, protože táta měl úraz. Měl něco se zádama a oni by ho nepouštěli na tu dovolenou. A mamča nastoupila do práce jako nový, tak by si myslím taky, že by ji hned nepouštěli. 24, na tvé posteli ležím. 25, láska. Ne. A tohle bylo pro dnešek celé video a já doufám, že se vám líbilo a určitě ho natočte taky a určitě mi ho dejte dolů do komentů a já se kouknu a ahoj.